Tak Janě, zbývá nám minutka do konce hitparády, do konce letošního roku vlastně v rámci té premiérového vysílání hitparády. Samozřejmě moje první díky jdou k tobě, že jsi dokázala se zmátořit a přijet. Děkuji za pozvání. A přeji ti stále zdraví, prosím tě, hlavně do nového roku. Já bych moc ráda, snažím se, jako teda pravila chraptivým hlasem, ale dělám, co mohu, dodržuji všechny věci, co mi doktoři řeknou, ale prostě jsem teďka poslední dobou trošku kripl, nicméně bude lépe. Tak. Děkujeme posluchačům, kteří to s námi vydrželi dneska, ty 4 hoďky, a věřím, že v příštím roce vám všem vyjde to, co po čem toužíte, a že vám vyjde i to, co po čem netoužíte, v tom dobrém slova smyslu. Ale to, po čem toužíte, tom špatným, to vám taky musí být. Zůstaňte věrní. To bude to nejlepší, že? To bude to nejzábavnější. A právě aspoň podle rádiových hodin nastala půlnoc a tudíž vznášíme přípitek, děkujeme všem posluchačům, kteří to s náma vydrželi, a už je nový rok. Tak jo, Jani, vše dobré. Tak jo, ťukáme si tady čistou vodou a limonádou, což ano, je trošku novum. Já mám víneu, Jana vodu a jediný Ondra Bambas, který vysílá teď po nás, tak je vybaven alespoň vínem. Ovšem, tam nejde odevřít to víno, takže na tom bude stejně jako my. Výborně. Sárnutí v praxi. Děkujeme za přízeň, děkujeme za poslech a těšíme se na další setkání. Určitě, a za rok u další výroční parády na Rádiu 1 zcela jistě. Hele, jinak ještě bych asi měl zmínit, že příští rok slaví, no tento rok vlastně slaví Rádio 1 25 let, což je neuvěřitelný, protože kdokoliv z nás, kdo v Rádiu 1 pracuje dlouho, tak si určitě nemyslel, že to bude takováhle cifra. Rozhodně ne, já jsem myslel, že mě vyhodí tak po roce, takže... Dobrý. Tak jo, hezký nový rok od Rádia 1 všem vám, posluchačům, mějte se krásně a toť vše. Tak jo. Ano, ano, váš potlesk je zasloužený. Hitparáda Rádia 1 končí, ale vy ještě neodcházejte, protože varieté Rádia 1 nikdy nekončí.